Přátelé, zastavili jsme se s pár novými přáteli u krásné kapličky na kopci nad Malčí, na úpatí Železných hor. Zapálili jsme svíčku a chvíli postáli. Dříve byla kaplička zasvěcená paně Marii, teď je zamčená a průzorem je možno vidět Krista na kříži. Pro mě je to však vždy Ježíš Kristus živý, vzkříšený, intenzivně pulzující. To místo je nádherné. Padl nápad, že si zaspíváme. Navrhl jsem Ach, synku, synku. Přišla mi ta píseň úplně spontánně. A tak jsme v 8 lidech a s jedním psem tu krásnou lidovou píseň zaspívali. Dívali jsme se přitom dolů do krajiny, na lidská sídla, bývalé statky a zemědělské usedlosti v údolí i prostá lidská stavení. A mě to tak nějak dojalo. Uvědomil jsem si ten koloběh lidského rodu, tu naši historii a jak tuhle zemi naši předci milovali a jak ji máme rádi i my a jak ji máme opatrovat. Ta písnička byla oblíbená naším prvním prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem. Když jsem byl malý, maminka mi ji opakovaně zpívávala a vyprávěla, že ji dokonce hráli i Masarykovi na pohřbu na zámku v Lánech. Při pohledu do krajiny nabýval ten text zvláštního významu. Ach, synku, synku, když se ti kolečko polámalo, dej ho spravit. Uvědomil jsem si, jak se i v naší krásné zemi to lidské i hospodářské kolečko v posledních letech polámalo. Ale jak říká moudrá píseň našich předků, co se polámalo, dá se spravit nebo vyměnit. A to je práce nás všech, přátelé, lidí dobré vůle. Když si podržíme víru v Boha, víru ve světlo, naději, lásku a pozitivitu a trpělivost, protože pravda a láska vítězí nad lží a nenávistí. A tomu věřte. Jenom je to otázka časového horizontu a kolik tomu my dokážeme pomoct. I naši předci v těžkostech bojovali o tvář a charakter naší vlasti. I my to svedeme s obnoveným smyslem pro pravdu a spravedlnost. Ale tyto hodnoty je třeba pevně ukotvit v srdci a nedělat kompromisy. Nevybírat mezi menším zlem a větším zlem, protože zlo a lež vždy zůstanou na opačné straně světla. A teď si prosím poslechněte provedení písně Ach, synku, synku v podání slavné pěvkyně Jarmily Novotné. Je to nahrávka z New Yorku roku 1942 a na piano doprovází zpěvačku Jan Masaryk, exilový ministr zahraničí a syn Tomáše Garrigua Masaryka.